země strany. A klávem si lidem promáska. A gitaru náš nejmladší člen, nejhezčí chlapec, jsem kapely. Má tvojí manželku, takže děvčata nic. Martin Návrat! A člověk, který to všechno drží dohromady, náš skvělý bubeník, Jan Evangelista Purkyně! Jan Paletin! A po mé pravici, můj starší, ale o daleko mladějíc vypadající bratr, dneska opět v roli průmného Holanďana, Mirek Hála! Já mám tady taky bratra, to tak vyšlo dneska. Basa, zpěv, keci, hýtka. Tento muž se jmenuje Inženýr Lenstek Vyřitela.